Tak jo, jdeme na to, chlapi. Nikol, si dostaňte ten stroj do vzduchu. Kobra je pro vás připravena, pane. Čistá a horká, jak to máte rád. Gunner, get in! Chopper! Roger! Jsem na prvním waypointu. Mířím k Saint-Pierre, budu tam tak za minutu. Konec. Rudičko, tady základ na Buffalo. Máme tu spoustu mechanizované pěchoty blížící se k nám. Mohl by nám někdo z vašich chlapců píknout? Přepínám! Bludičko, tady Zulu. Naše tanky projeli Dures a pokračují na jih. Těšíme se na slíbenou vzdušnou podporu. Bludička Nomádovi 1, slyšel jste, kapitáne? 9 o'clock, EMP, 1000. A vytáhnout Buffalo z problému. Bludička, konec. 12 o'clock, G, 1000. Target BMP, train, climb! Five o'clock, enemy, soldier, 200. 5 o'clock, soldier, 500. No target. 9 o'clock, soldier, 200. 5 o'clock, enemy, soldier, 200. Target, man, 0, 0, no target. Buffalo hlásí, že je situace pod kontrolou a děkuje vám za pomoc. Vraťte se ke svému úkolu. Konec. Zulu bludičce, právě jsme dorazili do Vernon. Saint-Pierre leží přímo před námi a začíná tady být pěkně horko. Zulu, konec. 12 o'clock, Hind, 2000.